Dobrý den, jestli hledáte ke koupi rodinný dům, tak právě tady ve Spálově je jeden dům k dispozici. Jestli vás to zajímá, tak se pojďte podívat dál. Tak co říkáte na dům? Zaujal vás? Jestli ano, tak mi ještě nezapište. Pošlu vám další informace a domluvíme se na práci. Mějte se pěkně a těším se. Brzy na viděnou.